Ředitel dostiho spolku Pardubice Jaroslav Miller v rámci tiskové konference týden a půl před zahájením zdejší sezóny vzal média i k Taxisově příkopu, ale těch novinek a aktualit kolem pardubického závodiště je podstatně více. 22. května, sobota, první dostihový den. Vy jste vydali minulý týden tiskovou zprávu, že stále ještě čekáte, jak to bude s rozhodnutím ohledně diváků, jaký je posun mezi tím za těch posledních pár dní. Takže posun je v tom pozitivním smyslu slova. Požádali jsme ministerstvo zdravotnictví o udělení výjimky. Tu jsme s podporou ministerstva zemědělství získali, takže už dnes můžeme zcela oficiálně prohlásit, že v sobotu 22. budou na pardubickém závodišti přítomni jak obchodní partneři, tak i část diváků. Jakým způsobem se bude vybírat ta část diváků? V Anglii právě řeší různé loterie a podobně, protože ne všichni, kdo by chtěli, se mohou zúčastnit. Jak to budete řešit vy? Je to jasné, myslím si, že při tom výběru, když pominu obchodní partnery, kteří jsou samozřejmě jasně definovány, tak bude hrát největší roli rychlost. To znamená, že my oznámíme, kdy budeme dávat do prodeje, do online prodeje vstupenky a kdo bude zkrátka dobře rychlejší, ten vstup na to pardubické závodiště bude mít. Takže rozhodují ruce na entru, na klávesnici, všichni připraveni. Je to tak. Jinak se dostávají Pardubice už do roku 1 po pandemii podle vás? Nebo jak vnímáte tu současnou situaci, kdy na jednu stranu se začíná rozvolňovat a nákaza klesá, ale nějaký typ opatření zřejmě asi v letošní sezóně nás nemine? Je zcela zřejmé, že i tu letošní sezonu bude doprovázet spousta opatření s ohledem na pandemii. Ať je to jak chce, my jsme velice rádi, že můžeme zahájit. Mrzí nás, že jsme nemohli zahájit tradičně 8. května tím pro nás tradičním zahajovacím dostihovým dnem. To bohužel možné nebylo. Přesunuli jsme se hned k první kvalifikaci. Co se týče těch protiepidemiologických nařízení, tak samozřejmě jsme připraveni respektovat veškerá nařízení. Uvidíme, jaký to bude mít ještě vývoj, ale i z toho loňského roku jsme poměrně vyučeni, takže jsem si jistý, že jsme schopni vše 100% zajistit. Minimálně termínové rozvrstvení kvalifikací na Velkou Pardubickou signalizujete návrat normálu, protože loni se konaly všechny 4 kvalifikace během 2 prázdninových měsíců, letos už tedy návrat k tradici. Je to návrat k tradici. My jsme samozřejmě celou tu záležitost konzultovali i na půdě jockey klubu. V tom loňském roce ta situace byla trochu jiná, protože pardubické závodiště nebylo vůbec zařazeno do takzvaného COVID režimu, to znamená režimu, který částečně finančně podporoval jockey klub České republiky. V tom letošním roce se nám podařilo první a druhou kvalifikaci do tohoto režimu zahrnout. Bohužel i přes náš apel do tohoto COVID režimu nebyl zařazen zahajovací dostihový den, i když si myslím, že to je poměrně důležitá předzkouška právě pro první kvalifikaci. Nicméně se nám to nepodařilo, ale jsme rádi, že můžeme 22. zahájit a jsme velice rádi, že můžeme zahájit alespoň s omezeným počtem diváků. Říjen je daleko, ale vy v tuto chvíli si umíte představit, že tady bude v areálu 25 000 diváků 2. říjnovou neděli? Já jsem obecně poměrně pozitivně naladěný člověk a optimista, ale sám nevěřím tomu, že na 131. ročník Velké Pardubické se Slavií a pojišťovnou tu budeme moci přivítat více než 20 000 lidí. My stojíme před Taxisem, což v zimní přestávce asi patřilo k velkým nebo hlavním tématům, která řešila v souvislosti s Pardubicemi nejen dostihová veřejnost. Vy jste se rozhodli jako dostihový spolek i po projednání s expertní skupinou Českou asociace Steeplechase, překážkou komisí jockey klubu a tak dále ke změnám. Co jsou hlavní impulzy, které vás vedly k úpravě Taxisova příkopu? Tak tím hlavním impulzem byla skutečnost, že otázka Taxisova příkopu a jeho možných úprav a zajištění bezpečnosti nebyla řešena takřka 30 let. To byl ten nejhlavnější důvod. Všichni si ještě pamatujeme to, co se tady stalo v loňském roce. I to byl samozřejmě impuls pro to, abychom tuto expertní skupinu sestavili, abychom se tomuto tématu věnovali. Je to otázka, která polarizuje samozřejmě zejména dostihovou veřejnost, ale nejen. Jsou v podstatě 2 názorové tábory. Jeden změny podporuje, další se dost hlasitě proti ním vymezil, mimo jiné i v médiích.
jak postupovat dál, aby se podařilo dostihu veřejnost opět stmelit? Nebo je tohle to pro vás problém, ta hlasitější diskuze? Já si myslím, že to tak významný problém není, protože, jak vy říkáte, ta polarizace tady existuje, ale to zastoupení těch jednotlivých skupin je ve velikém nepoměru. My samozřejmě vnímáme, že tady je jakási míra nespokojenosti a i projevená iniciativa v tom směru, že je tady jakési prohlášení, které podepsali persony, kteří nesouhlasí s tímto zásahem. My to respektujeme, ale bohužel situace je taková, že jsme v 21. století, že je tady jasná společenská nálada, my to musíme respektovat a z pozice pořadatele, to znamená odpovědné organizace, musíme udělat všechno pro to, abychom zajistili maximální bezpečnost na pardubickém závodišti. Je to podle vašeho názoru trošku i generační záležitost, protože v té zmíněné skupině je poměrně hodně dostihových legend a někdejší vítězů Velké Pardubické, nicméně současní jezdci naopak, aspoň z toho, co jsem zachytil, spíše změny podporují? Myslím si, že to tak je. Já samozřejmě všechny nebo většinu těch signatářů znám, těch lidí si velice vážím, protože dostihovému sportu věnovali celý svůj profesní a většinou i osobní život. Zažili tady nejlepší léta své kariéry a skutečně se dá říci, že závodili na nejtěžší dráze kontinentální Evropy. Ta otázka dnes už je trošičku jiná. Rychlost dostihu se zvyšuje. S tím samozřejmě mohou přicházet i chyby. My z pozice pořadatelů nejsme schopni řešit příčiny těchto chyb a pádů a nešťastných událostí, ale musíme řešit jejich důsledky. A my se tyto důsledky snažíme řešit s velkou úctou k tradici a k historii, kterou tady na závodišti píšeme. To si myslím, že se nám daří a i přesto, že vnímáme, že to téma je velice, velice palčivé, tak si myslím, že je naší povinností na toto reagovat a ty změny udělat. No, pes je možná zakopán už v tom slově změna, kdy možná jedna názorová část si to představuje jako zcela zásadní změnu, bez které už Velká Pardubická nebude taková, jako bývala. Ta druhá to naopak tak úplně nevidí. Mohl byste možná vysvětlit, ukázat, my stojíme teď před taxisovým příkopem a jak... Viděli jsme samozřejmě plánky, ale jak velký zásah do něj to tedy bude, protože například délka příkopu 5 metrů zůstává bez změn. Ano, máte pravdu, my jsme se v rámci expertní skupiny skutečně snažili zajistit to, aby symbol Velké Pardubické zůstal symbolem, protože to je pro nás to nejdůležitější. To znamená, že ty plánované změny byly absolutně minimální. Když se podíváme na ty skutečné změny, tak vidíme živý plot. Na té odskokové straně by ta výška živého plotu měla být snížena o 5 cm na 135, vzadu by měla být na 145, to znamená, jedná se o absolutně minimální zásah. Co se týče příkopu samotného, tak v dnešní podobě, tak jak tady taxisů příkop vidíme, tak na té nejhlubší hranici má ten příkop hloubku 1 metr. Náš plán je takový, že ta nejhlubší úroveň bude mít 75 cm, to znamená, že budeme dosypávat o 25 cm. Doskoková vzdálenost 5 metrů zůstává nezměněná a v podstatě tímto zásahem, kdy my nebudeme tvarovat příkop, ale uděláme jakousi rovnou šikminu až na úroveň 5 metrů, tak v podstatě zrušíme tu nebezpečnou doskokovou hranu, nicméně se žádným zásadním způsobem nedotkneme ani výškových, ani dílkových parametrů stávajícího skoku. Dá se to tady tak interpretovat, že ten zásadní parametr, řekněme té délky, zůstává zachován, hloubka se sice mění, nicméně ta hlavní změna tady spočívá v tom, že případná chyba koně by neměla být trestána fatálním zraněním, respektive se sníží pravděpodobnost takovéto konce. Je to přesně tak, jak říkáte. Naším cílem je zabezpečit maximální bezpečnost a v případě, že dojde k chybě, ať je to ze strany koně, ať je to ze strany jezdce nebo k nešťastné náhodě a stane se to, že ten kůň nedoskočí
tu doskokovou hranu, nebo v tom novém případě tu doskokovou čáru, tak by se nemělo stát to, že ten kůň bude narážet do té hrany, ale mělo by to proběhnout bez nějaké vážnější kolize. Jak vidíme tady přímo před námi, tak se změnami se ještě nezačalo. Jak je to zhruba plánováno, v jakém časovém horizontu? My samozřejmě musíme ten termín plánovat s ohledem na počasí a na stav dráhy, takže se dá předpokládat, že ty práce budou zahájeny někdy v těch letních měsících, kdy bude na pardubické dráze tvrdo, kdy se budeme moci najet s těžší mechanizací, tak abychom si byli jisti, že neponičíme ten terén okolo. U těch tří fatálních zranění na taxisu z posledních 7 let vždycky došlo i k výraznému prometení toho živého plotu, protože kůň se neodrazil nebo se neodrazil včas. Když se díváme tady za námi, samotný živý plot úplně nevypadá, že by byl úplně v nejlepší kondici, co kdy byl. Čeká ho třeba i nějaké docpání nebo i tady vlastně, aby ten kůň lépe respektoval ten skok? My i v rámci expertní skupiny jsme samozřejmě nějakým způsobem řešili téma kvality plotu a v okamžiku nájezdu i těch klimatických podmínek, kde nějakcí nebo kdy jednotliví jezdci si třeba stěžují na to, že skutečně v okamžiku, kdy skáčou taxis, tak jim svítí sluníčko do očí, že ten živý plot prosvítá. Takže pro letošní rok jsme se rozhodli, že skutečně uděláme jakési přicpání toho živého plotu na té odskokové části, tak, aby jsme skutečně vytvořili jakousi neprůhlednou bariéru a celému tomu skoku dodali jakýsi masivnější pohled. Původně se diskutovalo také o možnosti umístění odskokového břevna, to tedy zatím není na pořadu dne. Zatím to na pořadu dne není, bylo to veliké téma, které se skutečně dlouze a poměrně široce i peprně diskutovalo. My jako pořadatelé jsme dali návrh, že bychom chtěli umístit odskokové břevno právě před plot taxisova příkopu. Nesetkali jsme se úplně s kladnou odezvou, takže jsme se rozhodli, že pro letošní rok nebo pro ty další ročníky zatím toto břevno nebude před živý plot umístěno. Práce expertní skupiny určitě neskončila tím naším rozhodnutím, respektive doporučením, ale dohodli jsme se na tom, že budeme průběžně vyhodnocovat ty změny, které jsme udělali, a může se stát, že se posuneme v čase a prostoru i třeba do období, kdy znovu tu odskokovou bariéru budeme řešit. Protože vlastně dříve, než se odběhne příští 1, 2, 3 ročníky Velké Pardubické, tak do té doby vlastně zůstává otevřeno, kde je ta pravda a jaké opatření by fungovalo nejlépe v praxi. Je to otázka samozřejmě jakéhosi vývoje a sledování a uvidíme, jaký bude vývoj i v dostihovém sportu obecně, protože my dneska na pardubickém závodišti v podstatě nejsme schopni nalézt skok, který by neměl odskokovou bariéru. Ty jednotlivé skoky procházejí revizí, procházejí úpravami, opravami a de facto taxis je dnes jediným skokem, který tu odskokovou bariéru nemá. Bavili jsme se o různých ohlasech dostihové veřejnosti, jaké jsou obecně ohlasy, které se k vám dostávají z širší veřejnosti nebo třeba od partnerů pardubického závodiště na chystané změny? Tak partneři si myslím, že jsou rádi, že děláme všechno pro to, abychom zajistili bezpečnost na pardubické dostihové dráze, takže si myslím, že s tímto problém nemají, naopak, že nás v tomto podporují. A co se týče té široké veřejnosti, abych byl úplně upřímný, tak si myslím, že široká veřejnost to zatím příliš neřeší, protože jsme na začátku dostihové sezóny a ta veřejnost reaguje většinou na ty skutečné události, ať už jsou pozitivní nebo negativní, takže to si myslím, že nás bude teprve čekat a že nás to bude provázet v sezóně. Děkuji za rozhovor a držím palce celému závodišti. Mějte se hezky.